Pane Frázoval, lidek máš před sebou. Vasil, já jsem se pobavil, ale mám pocit, že jsi dosáhl na svůj strop dneska. Ty asi nevíš, o čem ten text přesně je, ne? Kráska z luníka. Taká pekná, z luníka to je totiž to, luník je v tom městě, odkud já pocházím, to je taká část. Něco jako Chánov, Česku. Prostě, ty si to prostě dneska dal, ale do Superstar to asi nebude. Marcel, ty jsi neskutečný showman. Já Marcel, kajděl je Marcela. Vlastně dneska to bylo podruhý, ale já se bavím, ale přesně, jak říkali kolegové, na Superstar to úplně není, ale rozhodně je super, že tě to baví a dělej to dál, to je prostě super. Jsi člověk, kterýho bych tady strašně ráda měla. Už minule jsem počas toho vystupení rozmýšlel, že jaký je asi na Ukrajině časový posun. Já jsem si myslel, že asi 40 rokov. Prajeme ti veľa šťastia na ceste domov, kde je vaša krajina ať vzkvétá. Ať vzkvétá. Ještě mu to zajde počasné ať vzkvétá. Ukrajina. Ať vzkvétá. Ne, ale to je.